parked up outside in the old school. The new me back with the OU. The dog always find his way back home, and it's so true. Later on, fall through and pop one. You know the motto, smoke something, drink something, pop one. Got your hand on my Glock while your ass ride shotgun. High stakes, risk it every day. I know fucking ugly niggas just not fun. Had to zero out the fade cause I'm not one. What's up guys, vítejte u mého nového videa. Proč dneska tohle video točím? Protože jsem momentálně na brigádě v Praze. Předtím než se na to vrhnem, tak nezapomeňte na tohle video dát like a pak nezapomeňte dát odběr a hlavně mě začni sledovat na Instagramu a hlavně to dokoukejte do konce. Já si myslím, že to asi dál už ukecávat nebudu a můžeme se na to vrhnout. Mezitím než půjdu na brigádu, protože jelikož nastoupím až ve 12 hodin, takže půjdu takhle na ranní procházku a můžu vás tady provést chvíli Prahou, takže zatím. In the faded light, you touch my body. I can feel your hands on my skin. Think you got me right where you want me, but you're just in my way. I came to party on my own. Don't need nobody in my soul. I get down to the beat, I lose control. Ayo, I go so low. Boy, you can cool it down, not here to fool around. Just wanna dance. Takže lidi, předtím než půjdeme na Karlův most, tak lidi, co mě teď zaujalo, jedna věc, že je tam přede mnou, před námi teda, Squid Game panenka ze Squid Game 3, takže ze 3. série teda, takže teď přecházet nebudu, protože teď jsou hodně tramvají. No tak teď vidíte, že přejel tramvaj, takže přecházet teď rozhodně teda nebudu, lidi. Ale trošku to zblížím, ať to vidíte. A já si myslím, že můžeme jít dál. In the shade of night, you're moving closer. We're on our way to cross the line. Think you got me right where you want me, but it's all in your mind. I came to party on my own. Don't need nobody in my soul. I get down to the beat, I lose control. Ayo, I go so low. Tak jak vidíte, už jsem na mostě, už jsem na Karlově mostě a před náma jste mohli vidět Pražský hrad a takhle můžu vám potom natočit výhled. Takže zatím můžeme jít dál. Takže lidi, ty panenky už jdou konečně líp vidět, takže už to vidíte tady konečně pořádně, takhle před náma. A je to sice dál, ale to už je jedno, ale už to určitě líp vidíte, doufám. Takže lidi, jak vidíte, už jsem momentálně před obchoďákem. A jelikož nemůžu natáčet v obchoďáku, takže mezi tím si to koupím a možná vám to potom ukážu, takže zatím čus. Takže lidi, momentálně jsem si koupil tohle čokoládový proteinový mlíko a nějaký lotuskový donut a černé pečivo, takže zatím si to asi mezi tím sním, takže zatím můžeme asi už jít dál. Drink some, pop one. Smoke some, drink some, pop one. Smoke some, drink some, pop one. Smoke some, drink some, pop one. Takže lidi, jak jste mohli vidět,
To Lamborghini není ani pěkný, ale už je i vzácný, tyjo, normálně, ty kráso. Takže já si myslím, že můžeme jít dál a pak vám natočím, jak vypadá ten obchod, kde dělám. Jak jste mohli vidět, tak jsem vás tady provedl tím obchodem. Jestli se vám líbí, tak můžete sem zajít u Národního divadla. Možná vám ukážu adresu až na Instagramu, takže já si myslím, že můžeme jít dál. Takže teď budu tiskat ceny na hrnečky, takže uvidíte tady nějaký záběry. Rozbalovat magnety, co už tady dělám. A ještě mám tady několik krabic, takže asi bude mi to trvat několik hodin. Snad to nebude trvat několik hodin. Můžete se dívat. Takže momentálně si dávám tady vietnamskou kávu, takže docela si tady pochutnávám, mezi tím, než toto dělám tady. Já si myslím, že uvidíte potom, jak to bude hotový. Doufám, že už potom takhle rozbalovat nebudu, že moc mi to úplně nebaví. Lepší furt dávat pití do ledničky, takže zatím. A few moments later. Takže lidi, jak můžete vidět, tak já už mám ty magnety hotový a já si myslím, že budu dělat ještě další věci. Takže uvidíme se možná u dalších věcí. Takhle už zatím máme takhle. Tady už zákazníci pomalu chodí. Takže lidi, konečně už budu dávat pití do lednice, takže už aspoň nebudu dělat ty magnety, tyjo, mě to tak nebavilo. Takže můžeme jít dál a budu to vozit k lednici a dávat to tam. Takže možná to uvidíte, takže zatím můžeme jít dál. We gonna rise till we fall. They say we got no future at all.
They wanna keep us out, can't hold us down anymore. We gonna ride. Takže teď mám na starost udělat. A teď mám prej tam dát 200 gramů, no. Takže budu to tady celou dobu točit. Minutes later. Takže lidi, teď je na čase zavírat, takže teď to zamřu tímhle tím a teď vám to natočím. Yeah, we're driving down the freeway at night. I only got one thing in the back of my mind. I'm feeling like this might be my time to shine. With you, with you, with you. I got my head out the sunroof. I'm blasting our favorite tunes. I only got one thing on my mind. You got me stuck on the thought of you. You're making me feel brand new. You're more than a sunshine in my eyes. I got my head out the sunroof. You got me stuck on the thought of you. Jak se můžete podívat, tak už mám hotový ledy a teď stačí ještě tam nalepit cenu a dát to do mrazáku. Tak je na čase si dát oběd, což si dám tady tyhle špagety, co mi přivezla teta. A já už mám docela hlad, takže jdu si to ohřát. Takže lidi, teď točit úplně nebudu, protože si potřebuji nabít mobil a myslím si, že se uvidíme večer, něco vám natočím hlavně večer, takže zatím čus. 8 hours later. Takže už jsem po práci i po večeři a jdu vás vzít na Václavák a na Staroměstské náměstí, takže uvidíme se až tam. Sice jsem řekl, že se uvidíme na náměstích, ale to nevadí, ale natočím vám aspoň cestu. Takže lidi, potkal jsem fanoušky, takže pozdravte. Ahoj, tady Kuba. Lidi, tohle, teď jsem potkal fanoušky, jako nečekal jsem, ty vole. Takže zatím uvidíme Národní muzeum, třeba jsme už zrovna asi docela daleko od něj. Takže jdu dál.
stalo se mi jedna věc. Nejhorší věc. Ztratil jsem sklo od toho brýle po cestě. Takže asi už to hledat nebudu, asi to už nemá cenu lidi. A asi si budu muset koupit nový, nedá se nic dělat. Takže vás vemu ještě na Karlův most, když už tu jsem. A myslím si, že můžeme jít dál. Jsem na mostě, vypadá to tady docela pěkně, docela pohodový večer, bych řekl. Takže guys, už se momentálně nacházím doma a jestli se vám dnešní video líbilo, tak nezapomeňte dát like a pak nezapomeňte dát odběr. A hlavně mě začni sledovat na Instagramu a doufám, že jste to dokoukali do konce. Já si myslím, že už tohle video můžeme ukončit, takže čus.